Wow, kde jsme se to ocitli lidi? Já nevím. Jardo, ty nevíš nic asi. Co ty, Pepo? Já taky nevím. A co ty, Elevena? Já mám jediný nápad a to je se tam blížit a kouknout, co tam je. Dobře, tak jdeme, pojď. Vy tady zůstaňte. Když zakričím, tak vy půjdete za mnou, OK? Dobré. Jedeme. Zahoď tu věc. OK. Tak a jdeme. Já jsem tady prej slyšel, že dědek si založil svůj gang. Je to pravda, že jo? Jo. Já jsem včera tam byla. Hrozný je to tam. Ty někam. Elvene, ty chodíš furt někam. No chápu. Elvene, jdeme dál. OK, tak pojď. Pozor. Tak. Dobrý den. Mezi tím kluci už byl. Slyšel jsi to? Musíme jít za nimi. Jo, jdeme. Pojďte. Wow. Kde se schoval? Halo, choďte pryč. Choďte pryč. To je náš gang. Dědo, co tady děláš? Nemáš být na důchodce? Proč mu nadávat? Protože je to starý děda. Dobře. Ty se běž pobavit s tímto tu? Já si tady, Pepík. Dobře, tak pojď. Tak. No dobrý. Já jsem tak starý. Ty tady musíš mít na důchodku. Za chvíli umřu. Jdeme, Pepo. Nebo kdo seš? OK, jsem tady. Mezi tím kluci. Dobře. A teď vypadni. Já jsem ho odkoupil pryč. Viděl jsi to? Jo. Odpálil toho typka až pryč. Jo, no, tak to je asi silák. No nic. Jedu za nimi. Tak. Zavolám bose. Zavoláme ho. Mého kamoše. Tenaciona. XXX. Tenacion. Jo, to je svalovec. Cože? To je takový influencer. Ty vypadni. Kdo to tu zapálil?
Kdo to tu zapálil? Koukejte, tady je normálně kous. Jedu pryč. A ty nejdeš někam, já jdu pryč. Dobrý, jsem tady. Počkej, ještě nám tady někdo chybí, ne? Počkej, jedu pro něho. Aha. Jo, tady si, pojď. On se tady ztratil. Počkej. A musíme zabrat ještě tu dětu, aby jsme ho zastavili. Že jo, Elevena? Jo. Ty jak to hovoríš, jo? Jo. A ty, Pepo? Já taky. Tak jdem do toho. Pojďte za mnou. OK. Tak, zaberu si vás. Jdeme, taková parta jde. Tak. Jsme tady. Haha, teď vás zastavíme. Cože? A nás tady je 5. Pojď sem. Byl si můj pradědek, ale odteď nejsi. Zabijte je. Tak, máme to. Wow! Zdrháme. Tak. Počkej, ještě nám chybí. Ten Eleven. Elevene, pojď za náma, rychle. A ber ten hasičák. A ten kous. Protože to vytváří to ďábelství asi. Jo, beru. Utíkáme. Jedeme pryč. Jo, už jsem zdrhol. Je, čau, extenacion, to je extenacion. Jo, to je influencer. Jo. Wow. No čau, já jsem rapper. Já jsem extenacion. I kill you dead. Hahaha. To je drsňák. Pro mě já už masím, protože tady jsem byl jen proti jídlu. Jedu pryč. Ona si už zmizel. Jakože fakt asi. Pojď na stál, radši. OK. Berme se a jedeme. Jsme tady snad všichni, ne? Počkej. Já chci cukrovou vatu. Počkej, OK, já ti zaberu. Jakou chceš?
Mňam, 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 mňam. Mňam. Ej, tady je moje mrzlinka. Nebo co to je? OK. Zahráme si takovou hru, jo? OK. Pojď se mnou, Jardo. Počkej, tady jedu. Můžu? Jo. 1, 2, 3. Kolik dáváš kubiček? Pump. Já 3. Já dávám 2. 1, 2, 3. 1, 2. Nám to nepraskne. Wow! Tak jsme prohrál, no. Jdeme dál. Počkej, berte tu dědu. Co to je? A jo, to mám. Jedu s tebou. Ne, jedu s tím hladcím. Jedeme. To je sranda. Stop. Na stopu. No, vystupuju. Jdete dolů. A jdeme radši už pryč domů, ne? Jo, jdem. Jo, už jsme doma. Nemám dát ten kous. Já nevím. A já jsem ztratil hasičák. Pepo, to nemyslíš vážně. Jo, ne. Dej ten kůr. Ten dým. Tady. To bude naše. Tak. Co děláš, Levene? Nic, Jardo, já si tak hraju, víš. Jo, OK. A jdeme do postýlky. Teda do postele. Tak pojď. Dobré. A já kde budu spát? Já tady. A vy budete tady. Vy budete tady. A vy přidejte nějaký gauč, si dejte tam. OK, jedu si to vybalit. Jo, už jsem si to vybalil. Já jsem tady si donesl takovou to skříň. To se ti jakože fakt vešlo do batohu? Jo. OK. Tak jdeme spát. OK. Ne, já jsem být nahoře. OK. Dobrou.